17. září se bude konat celosvětový úklidový den, ale co když se nebudeš moc zúčastnit? Nevadí, úklidy v rámci Uklidíme Česko se konají celoročně. Pokud nebudeš moc 17. září, stačí se podívat na stránky Uklidíme Česko. Registrovat se jako dobrovolník a v sekci Organizátoři v okolí se podívat, jaký úklid a kdy se kolem tebe koná. Nebo se můžeš podívat skrze interaktivní mapu, kterou najdeš vpravo nahoře na hlavní stránce. Pokud nemáš pomůcky na úklid, můžeš si na e-shopu Uklidíme Česko koupit tuhle KPZ-ku. V ní najdeš pytle na odpadky, jednorázové rukavice a tuhle tu dezinfekci. Tak neseď doma, klikni na odkaz pod videem a přijď nám trochu pomoct uklidit planetu, protože